zdravím u zářijových horoskopů, které budou nesmírně příjemné. Předem hlásím, že září je odpočinkový měsíc z pohledu planet a máme tam jenom jedno jediný nepříjemný období. Nebudu už mluvit o novoluní, protože novoluní jsme prošvihli prvního, takže se rovnou vrhneme na datum od dneška, to znamená od pondělka, od pátého, a to si užijte, protože tam máte velmi pěknou Venuši, velmi přívětivý Jupiter a užijete si to až do sedmého. Potom na to naváže další příjemný období, sledujte, jak jsem pozitivní, a to bude od devátého září, kde se Jupiter přesune do Vah, což je velmi příjemná záležitost, v zásadě tam bude celý rok. A tenhle ten jeho přesun, krom toho, že je zásadní pro váhy, teďka váhy zbystří, ale potom přijdou i jiný znamení. V podstatě je to o tom, že ve společnosti s těmi ostatními planetami tohle nabízí období, kdy bychom si mohli spoustu věcí vyřešit. Budeme všeobecně, nejenom váhy a ostatní, budeme přívětiví, budeme mít pocit, že bychom měli harmonizovat ten svůj život, ať už pracovní nebo soukromý, partnerský. Měli by nám přijít i do cesty velmi příjemné nabídky. Prostě a jednoduše, takovýto klima mezilidský by se mělo tím přechodem toho Jupitera do těch vah uklidnit v souvislosti s těma ostatníma planetama. Samozřejmě, že to nevydrží celý rok, protože tam budou různý planety a různý jiný konstelace, ale teďka od toho devátého bychom si to měli užít. Bude se to týkat tedy především vah, střelců, kozorohů taky, protože je tam příjemná harmonie se Saturnem, který je tou dobou střelců. Potom další období, a to je to jediný, který tam nastává od 11. do 14. Ne, já vám to řeknu, jo. To tady teď zvendul tentokrát. A teď jezdí motorový čluny a já už mám po němu krej zadek, ale jsem statečná, držím. Takže to jediný negativní období, který nám nastane po tom, co jsem jmenovala, bude od 11. do 14. zhruba, u někoho do 15. to se dočtete v té psané části, do 15. září, kde se o to postará Saturn ve Střelci a kvadrát, který tam je vůči Neptunu, který je v rybách. A zaprvé to pocítíme určitě klimaticky, ale i společensky, a dám teď ganz důraz především i zdravotně. Každý, kdo má problémy třeba psychický nebo takovou jakoby nerovnováhu vnitřní, včetně všech močových cest, ledvin a tak podobně, tak si dávejte mnohem větší pozor teďka. Co se týče ohnivých znamení pro tohle to komplikované období, ty by nemohli mít jakoby potřebu se jakoby od něčeho osvobodit a udělat to za každou cenu a prostě být velmi akční. Na druhé straně, ono to může být pozitivní ve chvíli, kdy skutečně je od čeho se osvobozovat, kdy člověk potřebuje nabrat nějakou energii, sílu, odvahu a tak. Zemitý znamení, ty by mohly být takový rigidní, to znamená, já si na tom trvám a ono to tak bude a mohly být jakoby přes mrtvoly a doufejme, že nepůjdou. A vzdušný znamení, ty to mají po rovině komunikační, to znamená, vzduch by se měl dávat pozor na to, co komu říká a v jakou chvíli to říká, jestli je opravdu nutný v tuhle tu chvíli promluvit, anebo je lépe mlčet to zlato. Zvláštní upozornění se pro tohle období vztahuje na vodní znamení, to znamená všechny rybičky, štíři, raci, dávejte si na sebe veliký pozor. A tam je ta psychika taková vlastně nejcitlivější v tuhle dobu. Budete vlastně ty vodní znamení, tohle to nepříjemné spojení Saturna s tím Neptunem odnesou nejvíc. Dávejte velký pozor, co komu říkáte, dávejte velký pozor, abyste se nenechali nikde příliš rozčílit. Budete inklinovat prostě k takovému jakoby velmi emočním reakcím na jakýkoliv, byť i sebe menší podnět, a samozřejmě všechna vodní znamení, které jsou těsně před zhroucením. Pokud se někdy zhroutí se v tuhle dobu,
16. nás čeká úplněk, ten úplněk bude vlastně v polostínu, to znamená, že ta luna je jakoby lehce zastíněná. Není to tak náročný úplněk, jako byl v srpnu, ale přeci jenom na něj upozorním. Ten úplněk je v rybách, lámou se tam ryby a skopec. A vlastně začíná ten úplněk tím, že bychom mohli být s ohledem na ty ostatní planety, kdo dobíhá vlastně ten problém, který jsem jmenovala před chvílí, tak by mohly ty planety pro citlivý lidi být náročný, prostě ten úplněk celý. A až se přesune do toho skopce, tak se nám udělá víceméně dobře. Bude to někdy kolem 5. hodiny ráno, 17., takže tam už to potom bude lepší. 17. současně se Venuše přesune do vah, nebo ona tam už je, ale prostě bude Venuše ve vahách a tam je opozice vůči Uranu, který je ve skopci, ale je tam sextil vůči Marsu, který je ve střelci, což pro nás de facto znamená, že mohli bychom se pokusit urovnat nějaký starý spory a to i za cenu, že bychom mohli udělat nějaký odvážný krok nebo říct něco, co jsme ještě nikdy neřekli, udělat něco, co jsme ještě nikdy neudělali. Já bych tohle období využila, protože přestože tam je ta opozice, tak ona je víceméně taková, jakoby nutí toho člověka k akci a vzhledem k tomu, že tam je ten sextil toho Marsa, bychom si neměli až tak úplně ublížit. To znamená, že všechno, co je blbě, bychom se měli snažit urovnat a to i za cenu, že to bude stát nás něco, co jsme ještě třeba nikdy neudělali anebo neřekli. Mohlo by to být zajímavý období. To potrvá vlastně téměř až do 22., kdy se nám sluníčko přesune do vah. A vzhledem k tomu, že jsou tam ty planety velmi hezky nastavený a je tam Jupiter a asistuje tam u toho Merkur a ta Venuše je velmi pěkná, tak tenhle ten přesun by měl být harmonický, měl by být příjemný. Od 25. do 29. tam nám ještě se k tomu přidají další planety a ještě by to mělo být příjemný. To znamená, že ten závěr toho září by pro nás měl být po rovině osobní velmi zajímavý, protože by mohly přijít nové věci, které jsme potřebovali do toho vztahu přinést. Po pracovní rovině by to mohlo být plný nabídek různých odvážných činů, pohovorů, úspěšných pohovorů, protože s tou Venuší budeme i milí a přitažliví. Po ekonomické oblasti bychom neměli dělat, ale minimálně bychom neměli dělat věci, které by nás přišly draho. To znamená, že tam u toho budeme i přemýšlet. Je možný, že si budeme tam koncem měsíce chtít pořídit něco hezkého, něco, co nám udělá radost, to je tou silnou Venuší, ale je to víceméně pozitivní. Jediný den, na který vás ještě upozorním, je poslední den v září. Tam se zkuste všeho pustit, nic nedělat. Tenhle den není příjemný ani klimaticky, ani společensky. Po celou tu dobu toho září, pokud by nás klimaticky mělo něco potkat, a to celosvětově, bylo by to spojení voda a země. A ten poslední zářijový den, ten je nepříjemný stran Saturna, stran Marsu, prostě tam je to všechno úplně celý rozkýmklaný, abych tak řekla, tak se snažte držet při zemi, dávejte si na sebe pozor i při cestování, ale myslím si, že hlavně je to otázka celospolečenská a celosvětová, takže pokud se má něco semlít, tak se to semelé, buď to mezi 11. a 14. anebo 30. září. Já vám přeju krásný měsíc a zbytek už máte psaný. No a ještě, abyste věděli, odkud dnešní horoskopy byly. Takhle krásný to tady je. Zdokumentuju nakonec. Tak a spadnu do vody. Tady už dál nemůžu. Krásný, že?